U Znojma 1. října cvičili složky integrovaného záchranného systému. Na silnici první třídy mezi obcí Olbram Kostel a křižovatkou na obce Kravsko a Žertůvka havarovali kolem 10. dopoledne osobní auto, autobus a dodávka. Operační středisko vyslalo na místo jednotku ze Znojma a Hrušovan nad Jevišovkou a také jednotku dobrovolných hasičů z Jevišovic a Suchohrdel. Z Brna vzlétnul vrtulník policie České republiky s posádkou leteckých záchranářů, kteří disponují vybavením pro zásah u dopravních nehod. Hasiči měli za úkol zajistit místo nehody, třídit a vyprostit raněné lidi z havarovaných vozidel. Velitel zásahu se musel vypořádat s organizací místa nehody a velkým množstvím zraněných lidí. Bylo nutné vytvořit týlový prostor pro práci posádek zdravotnické záchranné služby a umožnit rychlý transport zraněných do nemocnic. Do zdravotnických zařízení odvezla záchranná služba celkem 37 zraněných. Mrtvé řidiče autobusu a nákladního auta vystříhávali hasiči po zadokumentování nehody policií České republiky. Její vrtulník také hledal dva cestující, kteří od nehody odešli směrem k nejbližší vesnici. Do akce se zapojili i psycholog hasičského záchranného sboru a další psychologičtí pracovníci. Celkem cvičilo na 170 osob napříč různými složkami IZS od hasičů, policie, zdravotnické záchranné služby a letecké záchranné služby přes správu a údržbu silnic a oblastní charitu Znojmo. Cvičení přihlíželi rozhodčí, jejichž úkolem bylo vyhodnotit jeho průběh a upozornit na zjištěné nedostatky, které je potřeba odstranit.